Takže ahoj, já jsem Kai a zdravím vás po dlouhé době u nového dílu ze série Hřebčín u Bílého potoka. Takže hned se do toho pustíme a zvětšíme si rychlost a nakrmíme koně a vyhrajeme závod na dráze Dub. Se podíváme, jestli máme vůbec dokoupeno vybavení pro koně. Základní vybavení. Tak, koupíme. A jdeme do stájí. Zase si zrychlíme rychlost a běžíme. Zatím máme jenom jednoho koně, to je docela málo, takže můžeme když tak potom přikoupit. Takže teď se postarám o koně, trošku to sestříhám, až to budu mít, budu zpátky. Takže já mám hotovo a můžeme si možná teď koupit koně, jestli teda máme dost peněz. Tak, jdeme sem, otevřít obchod a koňský handlíř, jo. Takže možná bychom si mohli koupit tohle. Jasný. Ten je drahej. Tak možná si koupíme tohle. Ano. Už nám zbylo nám zbylo jenom 6 kreditů, ale to se nějak doviděla. Jasně, nakrm koně. Rychlíme. Měli bychom si pospíšit, nebo bude konec dne a my už si nezazávodíme. Tak jo, vezmeme si sedlo. A jsme si osedlat koně. Dáme mu ještě mrkev a nasedneme. Tak. Akorát si nejsem jistá, kde je ten závod. Zkusíme to nějak najít.